Ale furt mě jako zaráží, jak můžou prodejci zvířat, který jako fakt i ty nadřízení, kolika lidem tady to muselo projít pod rukama a nikdo z nich si neřekl, hele, to video fakt jako nedává smysl, to je fakt jako nesmysl, co tam my tvrdíme. Zdravím, nedávno na mě vyskočilo video rádoby vzdělávací od Superzoo o morčatech a jakožto člověk, který na sociálních sítích mimo jiný tvoří edukační content o hlodavcích, konkrétně třeba o těch morčatech, na to prostě musím zareagovat, protože panebože, na TikToku to říkám velice často, prostě Zverimexy jsou jeden z těch fakt nejméně důvěryhodných zdrojů, co se zvířat týče, protože většinou o tom nikdo nic neví. A tohle video je toho přímým důkazem, protože to je fakt šílený. Nezapomínejte, když na internetu narazíte na nějaké nové informace, si je vždycky ověřit, protože ne vždycky je to pravda a jenom protože to někdo říká, neznamená, že to pravdou je. Dost bylo omáčky, pustím vám video a pak se k tomu vyjádřím. Slyšíš svoje morče píská? Pokud je to mládě, pravděpodobně jen volá o tvou pozornost. V dospělosti to ale neznamená nic dobrého. Nejspíše zažívá pocit paniky, vzdálilo se od svého kamaráda anebo je zraněné. Rychle ho tedy zkontroluj, jestli je v pořádku. Kde začít? Morčata stejně jako jiný zvířata mají škálu zvuků, který jsou schopní vydávat a každý ten zvuk má nějaký svůj význam. Schválně můžete hádat, jaký zvuk morčata vydávají, když jsou šťastní. Pískaj. Tady to šťastný morčací pískání uslyšíte několikrát denně, pokud máte ty zvířata aspoň v nějakých relativně dobrých podmínkách. Není to absolutně žádný důvod k obavám a rozhodně to neznamená, že byste museli k tomu morčati běžet a okamžitě ho jít zkontrolovat, jenom protože je šťastný. Abych ale Superzoo zase úplně nekřivdila, tak ano, morčata pískají primárně teda, když jsou šťastný, tady to fakt uslyšíte velice často, ale i když se třeba leknou nebo když je něco bolí. Tam je ale rozdíl v tom pískání. Jednak, jak jsem řekla, neuslyšíte to ani zdaleka tak často, prostě to šťastný pískání uslyšíte fakt každý den. I ten zvuk takový, jednak to šťastný pískání bývá fakt jako dlouhý, že se to opakuje, trvá to dlouho, když je něco zabolí, tak to bývá jenom takový jako chvilkový, pak je ticho. A taky ten zvuk jako takovej je prostě rozdílný. To šťastný bych popsala asi jako, když si tady představíte nějakou jako škálu tónů, tak to šťastný se opakuje a je to jako je to takový prostě opakovaný zvuk, kdežto to bolestivý bývá, jak jsem řekla, jenom taky jako prostě jako teď to zabolelo a ticho. Uznávám, že v tom rozlišování jsem neodvedla úplně nejlepší práci, ale to prostě poznáte. Navíc na internetu je spousta videí, kde jakoby ty zvuky slyšíte. Já vám tady schválně teď pustím ukázku morčacího pískání a vy mi na základě tady toho, co jsem vám řekla, odhadnete, co se v té situaci děje nebo co se těm morčatům v tom videu děje. No, podle Superzoo bych se teď měla okamžitě sebrat, střelbitě za nima běžet, protože divže tam neumírají, jsou ve strašných nesnázích, neznamená to vůbec nic dobrýho. V realitě jsem jenom krájela v kuchyni zeleninu. A oni si mysleli, že ji dostanou, takže byli šťastní. Ale ano, neznamená to vůbec nic dobrého. Na tom, že to neznamená vůbec nic dobrého, bych se shodla asi tak, když to začnu dělat třeba po té 10. hodině večer. To chápu, to neznamená vůbec nic dobrého, protože vždycky si říkám, že nás odsud brzo vystěhujou. To, že je to zvíře šťastný, neznamená vůbec nic dobrého. To, že Superzoo, takhle je to Zverimex, takže jak jsem řekla, berte ty informace hodně s rezervou, co oni vám předávají, protože to, že někdo prodává, takhle, to, že někdo má zvíře, neznamená, že o něm něco ví. To, že někdo prodává zvíře, stále neznamená, že o něm něco ví. Ale furt mě jako zaráží, jak můžou prodejci zvířat, který jako fakt i ty nadřízení, kolika lidem tady to muselo projít pod rukama a nikdo z nich si neřekl, hele, to video fakt jako nedává smysl, to je fakt jako nesmysl, co tam my tvrdíme. Nikdo z nich si to asi neřekl. Vypustili to do světa. A líbí se mi jejich odpovědi na komentáře, když je tam jako lidi v komentářích usměrňujou a říkají jim jako, hele hoši, what the fuck. Tak jejich takové diplomatické odpovědi, jako že jo, asi jsme to jako udělali špatně, ale vlastně to jako neřekneme, nepřiznáme, neomluvíme si, že jsme předali chybnou, nesmyslnou informaci, jenom to tady budeme jako prostě přiznejte, že jste udělali chybu. Pochopila bych tady tu dezinformaci, pokud by se jednalo o nějakou málo známou informaci nebo o nějaký nový jako objev. Ten jako to šťastný pískání morčat, to, že morčata pískají, když jsou šťastný, to je fakt jako úplně nejvíc snad jako základní informace, co se nějaký schopnosti komunikovat s tím zvířetem týče, nebo to je zvuk, který vy uslyšíte několikrát denně a jestli oni v Superzoo si myslí, že ten zvuk znamená něco špatného, takhle možná v jejich případě, jo, protože víme, jakoby, v jakých podmínkách Superzoo a ostatní zvěráky ty zvířata mají. Chápu, že tam to pískání může pravděpodobně znamenat něco špatného, nebo že možná to neslyší vůbec, protože ty jejich zvířata prostě šťastný nejsou. Nemůžou být. Nechci říct, že bych byla zklamaná, protože jsem už do začátku neměla velké očekávání a ani nemám prostě od zvěráků, nemám absolutně žádné očekávání, co se radoby vědomostí o zvířatech týče, nebo o nějakých podmínkách, ve kterých ty zvířata mají, protože to je fakt, to je smutný. Morčata pískají, když jsou šťastný. Tady ta informace
Na to přijde snad jako každý člověk, který měl někdy morče, třeba aspoň jako týden, tak si mohl všimnout toho, nebo kdo by strávil aspoň 5 minut na internetu, prostě proč morče píská, protože je šťastný. Teda jako vyřešeno. Když nic nevím, tak mlčím a když si myslím, že něco vím, tak si i přesto tu informaci prostě někde jako ověřím. A já chápu, že Verimexy nejsou chovatelé, ale jsou to prodejci. Na to si furt pamatujte, že prostě z Verimexy nejsou chovatelé, ale jsou to prodejci. Chápu, že oni... Ne, video o zverimexech a zvířatech tady udělám někdy jindy, protože tady bych se fakt úplně brutálně rozohnila a to nikdo nechce. Ale čekala bych, že aspoň takhle jako fakt základní informaci vědět budou, anebo že aspoň napadne si to někde jako zjistit, pokud to nevědí. Ale nevím, je to fakt jako bizar. Takže doufám, že jestli zase někdo půjdu do Superzoo, tak jakmile tam nějaký morče začne pískat, tak prostě pokud tu prodavačku nevidím, jak běží k tomu morčeti, nevím, jak to zvládnu. To je neskutečný. Že oni jsou schopní tady tu informaci vypustit. A to, že se za to ani neomluvili, kdyby oni teď natočili video nebo vydali nějaký statement, že jako sorry, řekli jsme tady nějaký nesmysl, prostě nevím, vytáhli jsme si to od někud a řekli jsme nesmysl, omlouváme se za mylnou informaci, tady máte jako tu pravdu, tady máte tu pravdivou informaci, poučili jsme se. Tak jako dobrý, ale to, že oni v těch komentářích tam jenom budou jako odsouvat ten problém s tím, že jako lidi jim napíšou, ne, můj morče to dělá, když je šťastný, a oni řeknou, i tak je lepší to zkontrolovat, nebo i tak prostě něco blablabla. Prostě přiznejte, že jste řekli nesmysl a jdeme dál. Já tady tu taktiku znám velmi dobře a každý, kdo má aspoň 2 mozkové buňky, tak tady to vaše chování prokoukne, že jste si jako uvědomili, že jste řekli nesmysl, ale tak to aspoň jako řekněte veřejně, ne? Ne, teď jako vážně, je fakt znepokojivý, že takhle velký prodejce zvířat neví ani takhle základní informaci. Já se jenom děsím dívat se na zbytek jejich vzdělávacích videí o zvířatech, protože se fakt děsím, že tam objevím nějaký obdobný kraviny, který třeba ještě nedej bože můžou fakt jako negativně ovlivňovat život těch zvířat, protože to, že si myslíte, že morče, když je šťastný, tak jakoby je vlastně nešťastný, tak pro to zvíře to jako nějak negativně neovlivňuje, si myslím. Tomu zvířeti to jako může být v podstatě jedno, co vy si myslíte. Spíš mu jenom potom třeba bude líst na nervy, že ho furt otravujete s něčím. Ale no nevím, asi se na tady ty vzdělávací videa budu dívat častěji, protože z Verimexy potřebuju trošku usměrnit. Na závěr, co z toho vyplývá, jak jsem řekla, nevěřte z Verimexům, ověřujte si informace a přemýšlejte někdy. Zkuste to občas přemýšlet. Protože na základě tohohle videa vám můžu říct, že ve vedení Superzoo to asi nikdo moc nedělá, protože kdyby přemýšlel, tak tady tu kravinu fakt jako nevypustí do světa, ale vypustil. Já to chápu, chyby se stávají. Ne, jako chyby se můžou stát i těm nejlepším z nás, ale myslím si, že je fajn potom, když jste takhle velká firma, vyjít ven a říct, hele, sorry, řekli jsme tady fakt jako nesmysl. A nebo oni tím, že jsou takhle velký, tak mohli to pojmout úplně jako nejlíp a dát tam třeba různý mrčící zvuky a říct, tady to znamená tohle, tady to znamená tohle, tady to znamená tohle, než tady děsit majitele morčat tím, že jakmile morčata pískají, tak jsou hrozně nešťastní a něco strašně špatně. Mimochodem, jestli tady těm lidem dáváte peníze za jejich zvířata, tak